tam už není. Už to OK? Je tamhle. Jo, však tam teď jsme přijeli, ne? Bych řekl. Ouška. Ty, tak teď ti asi zažiješ, bedánku. Jo, Další. cože? Viděla jsi to? Jo, vidím. Fakt extrém. Lovci bouří. Georgi, musíme jet přímo. Jedeme. Bouře před náma. Cítím zásah. Cítím ty jonty. Cítíš to? Cítíš. Nabitý tady. Prudce nabitý. Všechny vás mám natočený. Všechny. Tebe taky. Tebe taky. Všechny. A tebe taky. A tebe taky. To je hrozně dramatické na tom videu. A tebe taky mám natočenýho, jak předjíždíš. Hele, Delf. Já to vidím. Co to je? Vůbec. Jo, už jsme to sjeli. Ty, mě zalehlo v uši. Mě taky. Cítíš? Aha. Jo. Uf. Za 300 metrů z kruhového objezdu vyjeďte třetím výjezdem. Když tady nepíšu ceny na benzínce, je to To je vyřešené. nejlepší. To je prostě ultimate. Supermarket a tady je kloustek prdel. Jo, tady jo, ten není jedinej tam ten.